Máme tady čestnou, nevím, jestli i výkonnou prezidentku. Čestnou nebo výkonnou? No já myslím, že jsem velmi výkonná. Já jsem velmi výkonná. Máme tady velmi výkonnou prezidentku klubu Teje Sokol Zákolany. A tak dalším tématem jsou ženy ve vedení fotbalových klubů. Nikdy stačí málo. Třeba provdat se za slavného brankáře a ujmout se klubu z jeho rodného města. Poté, co Gianluigi Buffon v létě 2012 skoupil akcie v třetiligovém Carrarese Calcio, udělal ze své tehdejší manželky Aleny Šeredové čestnou prezidentku. Mým úkolem bude dělat vše, co bude ku prospěchu tohoto klubu a tohoto města. Na starosti budu mít hlavně image klubu, jeho propagaci a jednání se sponzory. Po rozvodu v roce 2014 však Šeredová na svou funkci rezignovala. Dva roky po jejím manželství zkrachoval i toskánský klub. Nezbývá tedy, než popřát hráčům amatérského FC Lyon, aby je nepotkal podobný osud. Od začátku listopadu jim totiž šéfuje manželka ukrajinského reprezentanta Mykoly Moroziuka, Irina. Je to jediná prezidentka fotbalového klubu na Ukrajině. Jsme moc pyšní na to, že nás povede ta nejpůvabnější lvice. S takovou prezidentkou v čele nemáme právo být druzí nebo třetí. Slibujeme, že budeme bojovat pouze o vítězství. Těžko říct, čím 30-letá Moroziuk na hráče FC Lyon tolik zapůsobila. Budeme věřit, že to jsou její dovednosti s fotbalovým míčem. Klubové prezidentky však najdeme i na nejvyšší úrovni, kde rozhodně neplní jen reprezentativní funkci. Pamatujete na Amaju Gorostizu? Ano, tato úspěšná podnikatelka nejenže hráčům Eibaru dává užitečné lekce vaření. Ona jim rovnou šéfuje a jako správná prezidentka myslí na vše. Když jsme remizovali na Realu Madrid, měla jsem žluté boty. Hráči mě pak žádali, abych je nosila dál. Každou sezónu volím určitou barvu a té se držím, dokud liga neskončí. A hráči se mi po každé den zápasu dívají na boty. Gorostiza nemusí zůstat v Lalize osamocena. Přes příští rok se v Barceloně uvolní prezidentské křeslo a svou kandidaturu ve volbách nevyloučila ani klubová tajemnice Maria Teixidor. Vystudovaná advokátka působí v Barse čtvrtým rokem, mimo jiné předsedá etickému výboru a sklízí úspěchy jako šéfka ženských výběrů. Fotbal je skvělý v tom, že dokáže dělat svět lepším. Jde v něm o víc než jen o peníze. Stejně jako chlapci by i děvčata měla mít svoje vzory. Ženské vzory, které je inspirují k naplnění svého potenciálu. Za mě prezidentky fotbalových klubů mají něco do sebe. Určitě. Že jo? Já si dokonce myslím, že ta blondětá slečna by dokázala vysvětlit šikovně i ty petardy. Těm fanouškům. Fanouškům, no. Ano. Že by si s nima sedla nebo lehla. Mohl by si je dělat jinde, ty petardy. Jo. Jo, že by řekla kuci a dost. A dost. Budem řádit jinak. Ale Báro, co konkrétně to prezidentování obnáší? No to mě zajímalo. Ježiš, se strašně zvědavý. Já jsem netušila, že se ještě v Brně ten fotbal hraje. To je dobře, já jsem ráda. No ní. To bylo vtipný, ale zároveň jsem si všiml, že už mezi vámi dochází i k lehkému fyzickému kontaktu. Ano, ano. Jsem věděla, že ho musím držet, aby... Já to jenom doplním, Bára, jak říkala, že je výkonná, jak se mi dívala celou dobu do očí. Ne. Ne, tak počkej, já to vysvětlím. No. Já bydlím v obci Zákolany. Nezdám. Logicky nemůže znát. Je to středočeská, to je v Čechách. Zákolany. To je jedno a ten... Mi vás líto, no. Ježišmarja, to máme barák. máme tam naše zákolanské Wembley. A já to nebudu brát úplně od začátku, jak jsem vlastně přišla u nás v Zákolanech na fotbal. Prostě náš instalatér Roman říkal, jako abychom přišli, to už je hodně let zpátky, tak jsem se šla podívat na fotbal. Já mám takový zvláštní Pavlovův reflex. Já když přijdu na fotbal, já vůbec nepiju pivo, jo, já jsem vinař, miluji víno, ale jak přijdu na fotbal, jak přijdu, no jasně, tak jenom jako vypadá to, tak jak přijdu na fotbal, prostě tak panáka a pivo, jo. Ne, panáka a pivo a bramburky, prostě to mám takhle na fotbale. A tak jsem tak jako si, jsem tam byla, prostě moc si z toho nepamatuju, z toho prvního zápasu. A nějak jsme teda navázali s našimi fotbalisty takový jako
hezký vztah, občas jsme se šli podívat a současný manžel bývalé ženy mého muže šije, no ty vole, teď jsem se ztratil. To je jedno, prostě jeden náš takový vzdálený příbuzný má fabriku, kde šijou sportovní oblečení. A my jsme prostě se rozhodli, že tím takhle, a my jsme tam vlastně chodili a můj muž vždycky, když kluci vyhráli, tak když remízovali, tak jim zaplatil klobásu, když vyhráli, tak jim zaplatil pivo a klobásu. Aha. A tak vlastně, tak jsme se tak jako s těmi našimi fotbalisty spřátelili a dozvíme se už, kurva, ježiš, ne? Bude, no prostě, a takhle, počkej. A buď trpělivej. Víš, Švancerov, vydrž. Tady, hele, ten tady furt vysvětoval tu penaltu, taky to bylo k ničemu, tak jako vydrž. A na té dovolené se vám líbilo. A prostě jsme nechali našim fotbalistům ušít dresy. Ale opravdu suprový, tak víte, nemáte ani vy. Jako Sparta, myslím. Vy jo. Vy máte krásný čínský, ale tak vy nemáte ani vy. A prostě, takže jsme to, a opravdu ze vším všude, opravdu krásný. A teď jako to předsední, to ty bafuňáři toho našeho fotbalu, jako ježiš, pane Barabáš, no paniště, vy jste tak hodný, a co, a ježiš, tak co bysme vám mohli za to a to. No a můj manžel normálně řekl, moje žena tady bude prezidentka. Jo, takže a teď oni takhle zadrezi, seděli, počkej, normálně dosazená. seděli u stolu a teďko se na sebe tak koukali, teď jako ty drezy, opravdu, já jsem kvůli tomu, jako to bylo Bartrově, jo, to nebylo zadarmo, já jsem musela udělat vánoční večírek pro tu firmu, co to šili, jo, to nebylo jen tak. A teďko, hele, teď koukali normálně, hele, okresní přebor, hadry, jo, a teď jako chlapi, a teď pan Souček říkal, chlapi, co? A jednohlasně mě jako zvolili prezidentkou. Aha. Výkonnou. Je to placená funkce? Není, ježíš, má se zbláznili, placená. Ne, teď jako my to tak jako. Takže mám i průkazku fačlu, teda pozor, to mám, jo. A teď pozor, a oni mi, paní Štěpánová, ale víte co, my ten fotbal tady hrajeme jen tak jako pro zábavu, a já říkám, jak, co pro zábavu, jaký pro zábavu, ty vole, jako pro zábavu si to kopej za barákem, jako jestli já tady budu prezidentka, tak mě jde o výhru, jako, to, jako jestli vám, teď oni takhle jako na mě koukali, protože já chtěli jsem opakovat hlasování. Ne, nechtěli, ne, to už nemohli, takže já teď, takže prostě já velice těžce nesu, když naši chlapci třeba jako se jim úplně nedaří, což takhle, já jsem se naučila, co to je, máme více ze hry, my musíme mít víc ze hry, když jsme předposlední, že jo, takhle, vogol, teďko fakt jako prohráváme vogol, jako hrajeme fakt jako pěkně vogol. Můžu jenom se zeptat, co to je za soutěž? Ježíš Maria, jaká asi tak Švancaro, tak přemýšlej, co to asi tak je za soutěž? No. Co to asi tak bude? Zvolili prezidentku za drezy. Co to asi tak bude? Já teda musím říct. Ne, tak tam se může ještě malá domů, nebo co to je za soutěž? To je to čtvrtá třída. Ano, děkuji, ano. Čtvrtá třída. Ježišmarja, to si neslyšel. No, pátá už není. Ne, ale takhle, ne, už není. Pak až, teď jsme předposlední, až budeme poslední, tak nám seberou hřiště a balón a končíme. Ale to máte úspěšný období zatím. Ne, ale my máme fakt, jako musím říct, že třeba pro mě bylo, my jsme se opravdu jako šoupli, protože my třeba hrajeme v plném počtu, což je úžasný. Míla už musí jít asi. Ne, to je. Vás to nezajímá? Ne, jako zajímá. Já vím, že vás tady zajímá ten kozák s tím, no, jako pouchli, že to dohrál. Já ti musím něco říct. Ale my hrajeme ten fotbal, kterým žije spousta lidí. Co chceš? Po šifce mistra Leonarda jsem neslyšel silnější příběh. To jo, ty jo. Ne, já musím říct, že Báro, takhle dlouho. My třeba, hele, my jsme třeba. Báro, počkej, my takhle dlouho tady nemluvil ani počkej, donutil. Počkej, my trpíme, ani donutil. Počkej, my trpíme tím, jak nám třeba dali, hele, my třeba musíme, u nás musí nosit takový ty vesty, že jsou pořadatel. A přátelé, já nevím. My jsme dostali. My tady ještě chvíli budeme pokračovat. Ne, Báro, pojďte, je to dobrý. Počkej, na výměnu, na střídání hráčů, a já jsem říkala, kurva, na co nám to dávají, když my nemáme koho střídat. Ne! Dobrý, tak nic dobrý. Tak jsem to tady všechno řekla. A předposledně a vyhodila jsi třeba už trenéra nebo něco? Prosím vás, už se neptej. My jsme měli. Se na nic neptej. My měli z Moraváka trenéra, to byl takovej blb, ty vole. Hele, Libor,
Libor už přesně 43 minut nemluvil. Libore, řekni k tomu něco. Mám trošku sucho v puse, ale jak paní Bára mluvila o tom. Neříkej mi, paní Bára, nejsem soutěžící v televizní soutěži. Jak Bára mluvila, ano, tady o kozákovi penáltě, tak ale já jsem taky začínal na vesnici, do 12 let jsem na vesnici, no, takže přesně vím, o čem mluví. No. A díky, Libore, už si budeme rozumět. No. Ty rozumím. Konečně. Jseš mi blízký najednou. Ale zase se snažil teda, no. Hlavně už se na nic Máry neptej. Takže přesně vím, o čem je řek. Ne, ale dobrý, tak ženy ve vedení fotbalových klubů. Ano. To mě zajímá, jestli bych opravdu nemělo být víc a jestli, kdyby jich bylo víc, jestli by náhodou třeba nezmizelo to hulváctví, jestli by se to nestalo ještě slušnějším prostředím. To by se teda nestalo, to vám řeknu, že ne. Aha. Protože mě tak naštvali, že jsem říkala, to jsou jako opravdu, já se omlouvám, ale já jsem pak sprostá někdy. Jo? Jo. Jo. No to někdy, to jsou všichni, ale někdy. A co jako, já to znám doma z ložnice. Co znáš z ložnice? Že je sprostá. Ale já mluvím, mluvím teďko o sportu. To se úplně patřilo, ta leglosa. Tak já takhle občas mám jako set myšlenek, ale zpátky k tvému dotazu, určitě ne. Určitě ne, ať to vedou chlapi, ty fotbalový kluby a ať se ženský do toho nemotají. Proč jako? Ne, počkej, tak moment, tak počkej, ne. Ne, jako, ať to trénujou. Ale nejdřív, ano. Počkej, počkej, tomu nerozumím, počkej. Tak to mi teď, ať se o ty fotbalisti starají, ať vaří, jo, ať prostě... Jaký vaří, jo, starají, no to já nebudu tak... Já si dokážu představit, že by se mnou dělala baba. Do tečky to dávej. Jak je tam otazníček, budem tady dlouho. Všichni chlapi si to myslí, jo. Já to jediné řeknu. Jaký myslí, jo? Pojďme na něco jinýho, vole. Ptá se mě na otázku, odpovídám, co si všichni chlapi myslí, jo. Já to řeknu pravdu, všichni říkají, tyhle, ten má pravdu, ticho, protože se na to budu dělat večer ze starou. Všichni to tvrdí, jo, všichni si to myslí, jo. A nikdo to neřekne nahlas. Báro, sorry. Milo. Ty máš někde bejt, ne? Ne, tak... Už mám ukončit tohle téma. Ne, v pohodě, jako já jsem si vzal 2 dny volna, já jsem bejt. Jestli tady máme spacáky, tak jako pojďme, no. Tak jako... A já dám pauzičku, dáme pauzičku a za chvilku budeme pokračovat.